Jmenuje se to responsivní grafika, je to hlavně o nových formátech a možnostech vkládání obrázků na web. Není to v podstatě nic nového, ale stejně si myslím, že to hodně lidí třeba nepoužívá zatím a myslím si, že už je na čase. Takže abyste se tak nějak sami rozhodli zaktualizovat vaše pracovní postupy. Tak, tohle je nějaký krátký jenom obsah. Nebudou tam SVGčka, protože my jsme to školení na SVGčka měli oddělený a tak jsem tam vůbec nedával. A v podstatě vektory jsou něco, co na tom webu dneska funguje. A v podstatě to není potřeba nějak extra řešit. Neřeší se tam žádný rozlišení. Prostě dáte SVGčko a máte to ostrý vždycky. Takže to v té přednášce vůbec nenajdeme. Tak. Slyšíte mě vzadu? Jo, tak. Kdyby náhodou ne, tak tady ještě můj mikrofon, ale... Si pak pustíte ten stream z toho. Takže, co je cílem vlastně té grafiky na tom webu, nebo co jsou ty problémy, kterými chceme vyřešit? Ty obrázky, tady jsou nějaký grafy, tvoří vždycky aspoň půlku nebo víc než půlku toho obsahu, který se stahuje jako z internetu do počítače těch uživatelů. Což samozřejmě, že jsou data, takže čas, takže trvá na čtení stránky a vlastně uživatel, než se dostane k tomu obsahu, tak prostě čeká. Takže to je to, co my chceme minimalizovat. Ten čas, který člověk čeká, a zároveň ale chceme zachovat to, aby vlastně se dostal k tomu kvalitnímu obsahu. Takže mu nemůžeme servírovat ani moc malý obrázek, ani moc velký. Prostě musíme vybrat nějakou jako rovnováhu mezi kvalitou a cenou v počtu kilobajtů. Jsou různý zdroje, samozřejmě záleží na tom, co děláte, jestli nějakou aplikaci, kde nejsou žádný obrázky, nebo naopak nějaké jako web fotografa, kde jsou jenom obrázky. Jo. To je nějaký průměr z Pingdomu. Nevím, myslím, že ten závěr, že je to v průměru víc než 50%, je naprosto dostačující. Tak, jo, dřív se to dělalo úplně jednoduše, prostě napsalo se imgsrc, fungovalo to všude, už od nějakých, já nevím, jakých dob, prostě věčnost. Vždycky to fungovalo. Nebo v CSS jsme to mohli dát na pozadí. A šup, zobrazil se v obrázek. Nebyly v podstatě žádný problémy, ale ani nebyly žádné možnosti, jak řešit, že dneska různý jako zařízení, mobily, tohleto, jakoby různý responsivní weby. Prostě všecko to bylo jasně daný pixel na pixel. 30 pixelů obrázek se zobrazil prostě takhle velký a nebylo co řešit. To už bohužel je dneska minulostí a proto máme nějaké nové možnosti, jak s tím pracovat. S těma responsivníma webama se objevily tadyhle ty dva typy problémů. Jeden se jmenuje Art Direction, kdy vlastně řešíte to, že na velkém monitoru chcete zobrazit úplně jiný obrázek, jo? Nějaký prostě s nějakým pozadím ještě kolem, který to pozadí není důležitý a na tom mobilu v podstatě nechcete, protože vám potom uniká ten detail, jo? Což je nějaký prostě tady hlava třeba. Druhý problém se jmenuje jenom Resolution Switching a to je v podstatě to, co řešíte taky na mobilech, ale jakoby i na velkém počítači, protože nechcete stávat zbytečně velký obrázek, než který potřebujete. Když máte prostě nějaký tablet 500 pixelů široký, no tak nepotřebujete stávat 2000 pixelů široký obrázek a stávat 4x tolik kilobajtů. To jsou dva základní problémy, vlastně, které vedly k tomu, že vznikly ty standardy, které dneska máme a které nám umožňují teda s tím nějak pracovat. V CSS máme Media Queries, to už funguje, já nevím, 2007, 11, nevím přesně, 17. Už prostě dlouhou dobu to asi všichni používáte. Je to jednoduchý, že můžete vybírat různý pozadí na základě prostě toho zařízení, na kterým se zrovna ten web zobrazuje. Jenomže v HTML právě tadyhle ekvivalent tady těch dvou věcí nebyl, jo? Což je background size, ten object fit, to je novinka poměrně. Tak to v HTML prostě do, já nevím, roku 2017 snad to se stalo už tím standardem, taky přesně nevím, není důležitý. Jo, vznikly dva nové elementy, picture a k tomu starému img elementu přibyly atributy src set a sizes. Tak jenom zvedněte ruky, kdo to běžně používá už dneska, tady ten, no tak to je tak půlka, řekněme, což si myslím, že je dobrý, ale myslím, že i ta druhá půlka by už mohla začít s tím. Protože si ukážeme proč. Tak ještě nějaký formáty, tohle přeskočím, to prostě všichni víte, jaký jsou dneska formáty v obrázku, kde jsme to natahovali.
Ale jsou i nový formáty obrázku, který taky vlastně se snaží řešit to, že ty starý formáty, což byly ty JPEGy, GIFy, PNGčka, který každý má si pro a proti, tak tadyhle Google prostě si vyrobil nový formát WebP, kterým se chce řešit to, aby byl jenom jeden formát vlastně pro všechny ty určení, co měly předtím ty formáty, že to bude umět animace, bude to umět průhlednost, jo. Není to vektor, ale prostě dokážete, že v podstatě teď musíte dát GIF, když chcete mít animace, nebo prostě když chcete průhledy, tak to nemůže být JPEG. A tady ty omezení, tenhle ten formát chce řešit. Jako, co je v tom novýho, je prostě nějaká nová komprese. Ty kompresní algoritmy vycházejí z nějakých videokodeků, a že s tím, jak se pořád v podstatě vyvíjí tohle, tak vznikají ty nový formáty. Tady máte obrázek ještě z Kenaius, jaká je podpora. Jako, je to možná už víc zelený než červený, takže by se to v podstatě z fleku dalo používat a určitě se to dá použít s těma dalšíma, nebo s tím picture elementem a dalšíma. Co je dobrý říct, tak já nevím, tady mám možná, jo, tadyhle zkusím kliknout sem. Jenom ukážu, tady píšou nějaký, okolik je to lepší, prostě 26% nebo 30, 20 až 34%. To jsou samozřejmě jako průměry, to se vždycky musí vyzkoušet na daném konkrétním webu, nebo co děláte za věci. Jo. Ale jsou tady ukázky, sice malý, ale... Ježiš, to chce víc scrolluje tady. Tak nevím, tady zkusíme třeba s tou průhledností jenom kvůli těm velikostem obrázku. Jo. Tak vlevo vidíte, že klasický 32-bitový PNG má 118 kB a v tom WebP formátu to tady nevidíme, vidíme 18 kB, jo. To je prostě kolik? 20% toho originálu. Takže ohromný jako zmenšení. I tadyhle ten bezstrátovej, což je vlastně ekvivalent, tak má o 30 kB míň, což ve 120 kB je hodně. Jo, kvalitu, i kdybych to rozklik, tak to nepoznáte. A tadyhle mám ještě odkaz do takovýhle tady týhle tý aplikace, kde právě si můžete vyzkoušet, jak vám to, jo, ten původní image má 2,8 mega. Tady když to překonvertuju do toho WebP s nějakou 75% kvalitou, tak se dostanu na 700 kB, takže 75% jsem ušetřil. To je hodně prostě. Jo. Ten formát se jeví jako, že bude řešit ty problémy, proč byl vytvořený, a jenom otázka, kdy se dostatečně rozšíří do těch prohlížečů a bude použitelný. WebMT ekvivalent, akorát pro videa, tam se zase řešil jiný problém. To přeskočím, řekněme, že to není zase tak důležitý. A není to o tolik lepší podle mě než ten obrázek. Jo. Ty ušetřený kilobajty jsou zanedbatelný, jde spíš o kvalitu a o to, že na to nejsou žádné licence. Že všechny ty kodeky různý, to bylo vždycky licencovaný, pak jsou s tím problémy po čase. Tak a Apple, že nový iPhony fotí do tady toho formátu HEIC, HEIF, což je nějaký High Efficiency Image File formát. To má dost mizernou podporu zatím, jak vidíte. A, ale jako takhle, jo, co se utíče kilobajtů, tak si pomůžete do půlku. Ale mě tady podle vidíte na tom projektoru, že tadyhle vidíte ten barevný přechod, jak je jakoby rozsekaný. Jo. Co tady je to prostě hladký. To znamená tohle pro nějaký jako fotky je podle mě do budoucna taky formát, který má budoucnost. I podle mě kvůli těm jako Apple zařízením, které jsou poměrně rozšířený. Dokonce už je snad nějaký Zoner Fotostudio to tady začal podporovat, takže i když to nefunguje pro prohlížeči, tak tu budoucnost to dost možná má. A co se týče jako nějakého srovnání, tak on ty vlastnosti má prostě nejlepší. Jo. Má tam nejvíc nějakých možností, co do toho můžete nacpat, jak s tím pracovat, nějaký HDR fotky, takovéhle věci, prostě na to je to úplně ideální. Ale má to teda pod křídlama, tady ta asociace, že jo, MPEG, co dělal ten klasický MPEG kodek a hodně Apple, který to teda tlačí, že jo, vlastně do těch svých zařízení a protože to pravděpodobně není free, jako nebo open sourceový, tak se moc nesnaží ty prohlížeče to dostat vlastně
prostě nedávají tomu ten čas, protože to pak můžou třeba, že si to nějak zakázat a nebude to šlapat. Tak existují další formáty, to jenom, jako, že nejsou dva, ale ty mají tak mizernou podporu a tak jako asi bezvýznamný přínosy, že nemá podle mě v tuhle chvíli smysl se tím zabývat. No, i když se jako chvástej lepšíma kompresema a jako kvalitou, tak když to nepodporuje prohlížeč, jak to těžko budeme používat, že jo? Tak a teď se dostáváme teda tady na tomu jádru jenom, což jsou teda nový atributy SRC set a sizes na elementu IMG, pak picture element a pak ještě dva takové úplně jako super futuristické věci, které asi ani nebudu extra zmiňovat, jo, že existuje taky, tak můžete preloadovat si, já nevím, fonty nebo nějaký CSS v hlavičce, tak by se mělo právě dát preloadovat si i ty obrázky, které máte nalinkované v tom SRC setu. A pak ještě jenom, že v Chromu už taky se, já nevím, od verze 75 na to chtějí implementovat, že bude už nativně podporovaný lazy loading těch obrázků, což je podle mě jako velký krok dopředu. To je něco, co se furt řeší nějakýma jako nástrojema bokem a zatím to není, že jo. Už se to používá kolik let a furt nikoho nenapadlo to prostě udat do prohlížečů. Tak ty CSS vlastnosti to asi znáte, to pak taky nechám být. Tak, tohle je podpora těch SRC setu a sizes. V podstatě kromě IEčka už to má 100% podporu, nebo řekněme na desktopu a nějakých majoritních mobilních platformách. Takže rozhodně není důvod to nepoužívat. Pro to IEčko se dá samozřejmě použít polyfill, takže vlastně dostanete 100% podporu a není tam žádná další překážka. Tak tohle to řešení teda ty SRC set a sizes atributy se hodí hlavně pro ten problém, kdy chcete jenom zobrazovat stejný obrázek, ale měnit vlastně to jeho rozlišení nebo prostě tu velikost. Jo, to ještě vlastně řekneme později, z jakého to je důvodu. Syntaxe je taková, to asi taky všichni už jste někdy viděli, že pochybuju, že o tom nikdy neslyšel. Jo, je to ten pořád stejný klasický jako image s tím autem, akorát tam přibyly dva atributy. Kde v jednom definujete, který máte v obrázky k dispozici a říkáte tam, jak jsou opravdu v pozorkách fyzicky prostě veliký, buď v pixelech, anebo pro jaký ten prostě pixel ratio se mají použít. Myslím si, že užitečnější jsou ty deskriptory pro šířku toho obrázku, protože ty hustoty pixelů to se furt mění, máte dvakrát, třikrát. A trošku bych řekl, že si tím akorát člověk přidělává práci, kdyby měl řešit pro každý nový zařízení, jo, tak tady něco, co má čtyřikrát už jako hustý displeje, tak to bychom se z toho zbláznili. A attribute sizes nám potom říká, v jaký velikosti se ten obrázek zobrazí opravdu na tom webu, při jakým rozlišení, že to je v podstatě takový jako media queries plus teda velikost toho obrázku. Můžete tam použít jakoukoliv jednotku, kromě procent. A hraje tady roli pořadí. Takže první, který to mečne, tak ho použije a dál už to nic nevyhodnocuje. Jo, takže ono to funguje třeba tak, že když si to nejdřív zobrazíte jako na velkým displeji, pak byste si zmenšili okno, tak on už nebude stahovat menší obrázky, protože prostě nepotřebuje. Už má stažený ten velký, největší kvalitu, který normálně resizne na tom menším rozlišení a nebude zbytečně dělat další request, aby zatěžoval zase, že jo, síť. Tak tohle je od někaď vykopčený, to jsou jako hlavní pravidla, které podle mě jsou jako důležitý. Tak něco jsme říkali, že jsou tam teda ty, že kromě jména, ten deskriptor, pořadí v tom srdce se tu nehraje roli. No, kdo to nepodporuje, tak to nepoužije, takže vlastně to fallback je na ten standardní srdce atribut. A v těch sizes potom si definujete ty vlastně tu media condition, jak je to napsaný, a image element, vlastně šířku, která poslední potom končí jenom tím, jo, jenom tou šířkou už tam nemáte tu podmínku pro rozlišení. A podle mě, co je důležité si zapamatovat, že tohle opravdu hraje roli, to pořadí, aby tam pak člověk s tím neměl problémy,
je dobrý to otestovat a až potom nějakým důkladným testu to teda začít jako používat. Jo, a co je ještě dobrý vědět, tak je ten poslední bod, že to není jako 100% prostě nařízení, co ten prohlížeč má stahovat, to je jako doporučení. Takže ten prohlížeč sám na základě informací, který má, vyhodnotí, který obrázek stáhne. Třeba jak je tam zmíněná, když jste na špatném prostě připojení, tak on si může rozhodnout, že i když by potřeboval větší, tak skočí jakoby o jeden dolů a stáhne ten menší, aby ušetřil nějaký kilobajty. No tohle to je v podstatě jako jenom ještě laicky popsaný, co to teda je. Jo, že v tuhle velikosti se mám zobrazit takhle velký, může si prohlížeč vybrat z tady tohle, který jsou takhle široký, a vyber si, co chceš. Tak, ten druhý element je picture, který má podporu ještě větší než ty dva atributy zmíněný dřív. Hodí se to spíš na to art direction, anebo když chcete opravdu jako striktně říkat, který obrázek se má zobrazit v jakém rozlišení. Tak, to také asi všichni znáte, prostě ten picture je jenom nějaký wrapper, stejně jako u videa nebo u audia. Dáváte do toho různé tady ty sourcey. Můžete to kombinovat zase s těma SRC setama a ze sizes, ale tohle je prostě jako rozkaz. Prostě tomu řekne prohlížeči, tohle použij, pokud vyhovuje tady ta podmínka. A jako fallback se tam nechává klasický standardní image, takže to zase bude fungovat i tam, kde ten element není podporovaný. Co se tím dá řešit jiného než tím SRC setem a sizes, že ty vy můžete specifikovat na každém sourceu i ten typ toho obrázku. A když to ten prohlížeč podporuje, tak to zobrazí. Když to nepodporuje, tak fallback je vlastně dolů. Takže vy můžete použít přesně i ty změněné nové formáty a pokud ty ten prohlížeč zná, umí je, tak to zobrazí. Pokud ne, no tak to skončí třeba na nějakým obyčejným PNGčku. Tak, tady zase jsou nějaký ty pravidla, teda je to stejný jako tam akorát, že tohle je ten rozdíl. To opravdu bere jako pevně daný. A zase jo, to pořadí těch sourceů hraje roli, zase to vyhodnocuje postupně a jakmile to první, který vyhoví, tak to vezme a zbytek už to zahodí. Tak image musí být na konci a no, že na source se nedává SRC, ale dá se tam dát ten SRC set jenom s jedním zdrojem a dopadne to stejně. Tak a teďka ještě jenom rychle tady ty dvě možnosti, tak Chrome 73 to už asi máme, jestli se nepletu. Ne, tady se podívám na nápověda. No 74, tak tohle už funguje, jo, že si můžete teda na v hlavičce toho dokumentu demo. Jo, tady to prostě podle rozlišení si to preloadne nějaký obrázek a ten pak vlastně zobrazíte hned, že už ho máte přednačtený. Když to takhle zkusím zmenšit, načtu to toho, tak mi to stáhlo 800. V tom kódu to vypadá takhle. Jo, jako tohle podle mě už není něco, by se muselo extra začít teď používat, protože to nepodporují jiný prohlížeče, ale jako v některém případě se to může hodit. Tak a tadyhle ten ještě nativní lazy loading, což je jenom teda v tuhle chvíli nějaký tady na blogu napsaný, co? 4. dubna, takže poměrně nový. Jo, přebyl by na klasický prostě image nebo na framey atribut loading a tou hodnotou můžete definovat, jak ten prohlížeč s tím bude nakládat. Zase to funguje jako doporučení, takže pokud vy tam dáte, jako že to má načíst prostě tady tím lazy loadem, tak ten prohlížeč to stejně může zahodit a vyhodnotit to vlastně podle těch svých už věcí, které zná, jako podle připojení a bůh ví čeho ještě. Jo, jsou tam tady ty tři hodnoty. Zatím pro, jako podpora prohlížečů je teda nulová, nicméně bych to sám osobně sledoval a třeba za půl roku se podíval, jestli už to náhodou
nepodporuje i někdo jiný. A v tu chvíli bych se to už možná dalo použít. A to jsou jenom ty spíš staronový, že jo, tohle jsou klasický background, image background, tady to asi všichni znáte. A což se hodí jako v CSS, že objectit, ale to už taky nějakou dobu tady máme, to je známá věc a podpora je už taky dobrá, kromě teda Edge, ale že Edge končí, nevím kdy, už to taky bude WebKit, takže i Edge už snad ani není podporovaný, ta 11, to taky nevím přesně. Jo, no tak, ale že už Microsoft vydal, že už to prostě není prohlížeč a už se to nemá používat, nicméně samozřejmě lidi to budou používat, dokud budou mít Windows, já nevím, sedmičky a tak dále. Tak, videa to asi ani nebudu tady říkat, to jsou jenom, že se to dá obalit, aby to bylo responsivní, ale neřeší se tady žádný ty. No a to je všechno, takže na závěr, co si z toho vzít, že už je na čase to začít používat, no, kdo to nepoužívá. To je asi celý. A to je všechno. Dotazy? Bez dotazů. Jako je takhle, já z těch příkladů samozřejmě, já tam mám nějaký příklady a to si prostě vyzkoušejte sami, to tady budem, člověk musí si to vyzkoušet, trošku si s tím pohrát, aby si to vyzkoušel, jak to funguje a pak je to jako vhodný na to někde používat, tak to tam nastřelit bez otestování, to člověk, jako člověk nepochopí stejně, jak to funguje a jak se to dá různě kombinovat, jo, ty srdcosety ze size, v tom picture elementu. Je to poměrně jako komplikovaná a komplexní věc a myslím si, že si to člověk může i trošku sám zkomplikovat, když chce jako vyřešit všechny problémy. Spíš je lepší si teda vybrat jako jenom, já nevím, míň těch obrázků tam dát, jo, nebo nesnažit se prostě opravdu pro každý to velikost zobrazení na tom webu, jak to můžete různě tam přeskupovat jako vlastní obrázek, ale udělat třeba 3 nebo 4 a už tím vlastně můžete ušetřit těm uživatelům jako spoustu dat. Tak a to je za mě všecko teda. Tak když nejsou dotazy, tak vám děkuju za pozornost.